Válka skončí hned, ve chvíli, kdy Vladimír Putin zavelí, aby jeho vojáci se vrátili do kasáren. Takhle jednoduché to je. Kdyby takhle zavelel Vladimír Zelenský, tak padne Ukrajina a celá Evropa se zhoupne do velké nestability. Nejenom Evropa, i Asie. To znamená, Ukrajina v tomto zápase musí nakonec obnovit svoje hranice, protože to je v souladu se spravedlností, s právem a se svobodou. To jsou přeci hodnoty, které se týkají i nás.